No, ani nevím, jak mám tohle video začít. No, po asi 3 měsících jsem se konečně odhodlal k pokračování Let's Play na Harryho Pottera a tajemnou komnatu. No, já vlastně ani nevím, kde jsem skončil, ale jsem zvědavý, co nás teď čeká. Vím, že jsme dokončili minule kouzlo Rictu Sempra, to je tak poslední, co si pamatuju, a jsem zvědavý, co se bude dít dál. Harry, the weekly Hufflepuff ceremony is about to start. Aha, tak už to vím. Tak už naprosto přesně vím, co se bude dít. Čeká nás totiž odměna za to, kolik jsme my nazbírali bodů, což je odměna ve formě fazolek, které můžeme za nějaký čas prostě sbírat v takové speciální místnosti, vždyť sami uvidíte. To máme ale teda sakra náskok. Jsem Albus Dumbledore, headmaster of Hogwarts. Welcome to the very first weekly house point ceremony of the school year. The house with the most points wins a visit to the Bean bonus room. The length of the visit depends on how many more points they have over the second placed house. Let's take a look at the scores. Oh, it appears that Gryffindor is in the lead. Harry, it looks like you get to visit the bonus Bean room. Good luck. And remember, you only have a limited time to collect beans. Tak jo, tak jdeme sbírat, díky Brumbále. A jdeme skákat a rychle sbírat naše fazole. Jak vidíte, tak pořád ještě nemám odemknutá některá kouzla, tak tím pádem nemůžu využít úplně všechno. Slyšeli jste taky, že vlastně body jsou dobré k tomu, že čím víc jich budeme mít a jak čím větší bude rozdíl mezi námi a druhou nejlepší kolejí, tak tolik budeme mít času na pozbírání fazole, které se pak samozřejmě hodí k nakupování dalších věcí, které potřebujeme buď na lektvary, nebo později můžeme kupovat přímo kartičky. Já teď, když takhle krásně budu pobíhat a jenom sbírat fazole, tak aspoň trošku využiju ten čas a řeknu pár věcí, které jsem si pročetl dole pod minulým videem v komentářích. Konkrétně je to to, že někteří z vás mi psali, že jsem hodně přeskakoval, že jsem prostě spěchal a tak dále. Někomu z vás jsem přímo i odepsal a vysvětloval jsem, proč jsem to tak dělal. Já chci zajistit co nejhladší a nejrychlejší průběh příběhem hry, protože jestli si moc dobře pamatuju, a myslím si, že si dobře pamatuju, tak na konci hry budu mít možnost se vlastně procházet po hradě, opakovat i ty hodiny a budu moct vlastně, až budu umět všechna kouzla, úplně v klidu procházet hrad a všechno hledat najednou, protože takhle vidíte, že teď třeba umím jen jedno kouzlo, které mi je v podstatě teď úplně k ničemu ještě. Ještě nic jsem tady v téhle místnosti nemohl udělat, ale pak, až budu umět další kouzla, tak můžu tady projít například přes tyto dveře a tam jsou další fazolky, že? Tak to se docela hodí. Aha, tak jdeme asi na Fanfarpál, jdeme. Time for Quidditch practice, Harry. None of the other teams have started training yet, so we'll have a good head start. But I haven't had lunch yet. You can eat later. Follow me to the Quidditch pitch. No tak dobře, Woody. Když chceš, tak jdu s tebou. Takže prostě zatím to asi nebudu úplně tryhardit na ty kartičky. Já vím, že vás třeba trápí, že něco minu, něco neseberu a tak dále. Ale nebojte se, uděláme potom ke konci úplně speciální epizodu, ve které se už prostě čistě zaměříme na sbírání těchto věcí, jako jsou fazolky a především teda kartičky, abychom se dostali pak k těm posledním zlatým v té speciální místnosti. A já ti věřím. No tak to si teda nemůžu dovolit, sorry. Ale dost by mě zajímalo, kde jsi ho vzal ty, když vaše rodina nemá... Ne, ne! Já s tebou nechci mluvit. Mně to stačilo, já jsem to pochopil. Tak pozor, tak musím vycouvat. Já už nechci s tebou obchodovat, máte špatné ceny. Nevěřím vám. A navíc, pokud vy máte věci takovéto, tak nevím, kde jste je vzali, tak budou určitě kradené. First, a quick recap of what we learned last year. Of course you already know that the red ball is called the Quaffle and it's the job of the three chasers. Jo, díky, že mi to připomínáš, vůbec jsem vám nevychytal 2 zápasy v loňském roce, ve hře dokonce 3, což sice v knížce nebylo, ale... Ne, ty tam loni nebyli, o těch nevím, ty tam vůbec nebyli, díky za info.
last and most important, it's your job as our seeker to catch. Aha, ale já jsem blbec, proč to řeším, když to můžu přepnout? No. Takže můžu buď létat, jestli dobře chápu, myškou a nebo i šipkama. Jo, jde to obojí, ale asi jo, ale musím, ale chytat můžu jenom myší. Tak už jsme blízko, bacha, potlouk. Ale budem mít v klidu asi. Mám to. Tak to je snad ještě jednodušší, než to bylo v té jedničce. Now the rest of the Gryffindor team is here. Let's play a mock game of Quidditch. Avoid the bludgers and the other seeker. I'm going to have a Gryffindor stand in as an enemy seeker. You'll need to make sure she's out of the way before you can catch the snitch. Don't worry, they'll take it easy on you. No dobře, tak. Když je to jenom trénink, tak doufám, že to nebudete přehánět. Tak, pojďme na to. No tak se ukažte, no tak se ukažte, no tak se ukažte, jaký budete. Jo, ty do mě budeš narážet, jo? Jo, můžu aj kopat, aha. Jakou sadu dostává. Tak, já myslím, že je moja. Tak toto byl trošku zajímavý hitbox a průlet tou věží nevadí. Nazdar. Ještě ne. Jsou na košťatu. Určitě nakoupili od Freda a Georgia a ti létají na zametácích, proto jo. Apparently Lucius Malfoy made a very generous donation. Like our new brooms, Weasley. What are you doing here, Malfoy? I'm the Slytherin Seeker now. Didn't you know? Perhaps someday Gryffindor will be able to afford new brooms. Well, at least no one on the Gryffindor team had to buy their way in. They got in on pure talent. No one asked your opinion, you filthy little mudblood. You pay for that one, Malfoy. Well, at least I could afford it, Weasley, unlike you. Tak ale tohle byl dobrý stěr. Leave it, Ron. He's not worth the trouble. Mudblood. The nasty name some wizards use for other wizards who were born to non-magical parents. And speaking of mud, October arrived damply at Hogwarts, spreading a soggy chill over the grounds and into the castle. A different kind of chill would soon set in as well. It's time for potions class with Professor Snape. Ale ne. You know what he's like. No to vím. Kromě toho, že nemá rád, že chodíme pozdě, tak nemá rád ani mě, to jsem si už všiml za ten rok. Tak pojďme. Pojďme, holka, netěším se, ale jdu. Netěším se ani trochu, ale jdu. Děkuji za info. Říkám, tak mně je jasné, že tady je chodba, jo, já to vím. Ale bez tak, vidíte, otevřu a tady potřebuji nějakou zlu, tak mě se prostě nechce teďka ještě prohledávat ten hrad, když vím, že tady je strašně moc věcí, které můžu najít až později. Že to jde zašlápnout, ten pavouk hezky. Tudy, jo. Do Snapeova brlohu. Pěkné to tu máte. Now pay attention. Today you will attempt to learn the art of mixing one of the most useful potions ever concocted. The Wigan Weld potion. Potter, you have just volunteered to show the rest of the class how this is done. Get up here immediately. No to jsem mohl čekat, ty vole. A Wigan Weld potion will restore some of your lost stamina. Even a single bottle is capable of healing the most grievous wounds. In this chest are the two ingredients of Wigan Weld potion. Flubberworm mucus and Wigan tree bark. Take them out. A že ti tlustočervy k ničemu nejsou, dělá se z nich takhle dobrý lektvar. Děkuji za ten bordel. Now, walk up to the cauldron. Try not to touch the potion, I don't want it contaminated. Observe Mr. Potter adding the ingredients to the cauldron and mixing them. Careful, Potter. You don't want to lose house points.
Mr. Potter now has a Wiganweld potion. To drink the potion, press space bar. Back to your seat, Potter. Those of you who are adventurous, or more probably clumsy, will no doubt want to make Wiganweld potions on your own. Therefore, there are cauldrons like this one throughout Hogwarts. Toto se mi nezdá, toto zní podezřele, že by nám Snape s něčím pomáhal, že by nám radil, cože? Flubberworm mucus and wigan tree bark can also be found throughout Hogwarts. Now for today's lecture. The history of flubberworm mucus extraction. Tak to musí být extrémně zajímavé učivo teda. Before that lecture. Jak zašlápl toho pavouka. And I was right. Well, I thought he touched on some interesting aspects. Let's get going before Snape comes out. Come to me. Let me rip you. What was that? What was what? That voice. It was coming from over there. Come on. What's going on? Enemies of the air, beware! You'll be next, mudbloods. She's been petrified, but how? I cannot say. And now, I would like everybody to please return to their dormitories. There's nothing else to see here. Come on, Harry. Professor Dumbledore's right. There's nothing more to see here. Everyone at Hogwarts was disturbed by the attack on Mrs. Norris and the mysterious words scrawled on a wall. Rumors and speculation spread. Hermione in particular was especially affected. Ron and Harry became sure that she was up to something, but whatever it was, she remained tight-lipped. We have to get to charms class, Harry, and I have an idea. An idea about what? We should ask Professor Flitwick about the Chamber of Secrets. He's bound to know something. Let's go! No tak dobře, tak vyrážíme na další hodinu, těším se. U Kratiknota to bude určitě příjemnější než u Snape'a. No, musím říct, že ten Brumbal reagoval teda hodně zajímavě. Jako trochu, že by mu to bylo jedno, že mu tam visí zkamenělá kočka, jako tak celkem na pohodu to vzal. Kudy teď? Nahoru? Ano. Ta je tak rychlá, čověče, tato zvládá, já musím tady cestovat po takovýchto schodech. Trvá to, ale teď to můžu parkurovat. To by šlo. Jak to, že se nehýbou obrázky? Já jsem myslel, že se obrazy většinou v bradavicích hýbou. Nazdár. Ahoj, Filči. Blast it, Potter. I'll get you. Taky přeji pěkný den. Proč to někdo neumije, jak to... To vypadá velice nehezky tam. Welcome to charms class. Today we shall be learning the Scourge charm. Tak tenhle překlad je teda hodně nehezký, podle mě. I was just wondering if you could, tell us something about the Chamber of Secrets. I deal with charms, Miss Granger, not myths and legends. Please, Professor, we all want to hear. Oh, very well. There were four founders of Hogwarts: Godric Gryffindor, Salazar Slytherin, Helga Hufflepuff, and Rowena Ravenclaw. Slytherin wanted to admit only the wizard-born students to Hogwarts. The other founders refused, and as a result, Slytherin left the school. Yes, Miss Granger? He built a secret chamber in the castle of which the other founders knew nothing. With a great monster to guard the chamber from within. The legend states that one day Slytherin's true heir will return to open the chamber and control the horror within. And then
all who are not wizard-born will be purged from Hogwarts. All nonsense, of course. Now, back to magic reality. Mr. Potter, perhaps you'd like to step forward and demonstrate Scourge for the class. Ano, velice rád bych se naučil smeták, ty vole, to je, jako já jsem na český překlad Harryho Pottera velice pyšný, myslím si, že je lepší než slovenský upřímně, ale tady tohle je teda fakt nápad. The wand is about to move its way around the symbol. At the exact point when the wand passes over the arrows, you'll need to hit the corresponding arrow key. Děkuju. A já to vlastně můžu, ne, nemůžu to přeskakovat. You must successfully hit all of the arrows in sequence. Ready to try? Ano, jsou ready. One, go. Ale odpovědět jsem nemohl, jestli jsou ready. To už ho nezajímalo. Tak ten první pokus je bývá vždycky jednoduchý. Říkám, tady i u toho prvního to bylo vidět, že některé ty šipky prostě mají občas divné hitboxy, nevím proč. Well done, Harry. You've advanced to the next level of the lesson. 5 points to Gryffindor. Díky. Round 2. Go. Tak, tohle snad půjde úplně stejně hladce jako první kolo. Tak kouzlo smeták bude, doufám, logicky na to odstraňování těch zelených hovadin ze dveří a podobně. Well done, Harry. You've advanced to the level of the lesson. 10 points to Gryffindor. Děkuji pěkně. A ještě jednou. Tak, mám to za sebou na první pokus. Jak jsem šikovný. 15 points to Gryffindor. Well done, Mr. Potter. You've successfully learned Scourge. Now it's time for you to test your newly learned knowledge in the Scourge spell challenge. Tak jo, tak jdeme do challenge. Welcome, Harry Potter, to my Scourge challenge. To complete the challenge, you must. Tohle asi můžu přeskočit, protože víme, že máme sbírat hvězdičku. A ježišmarja, ten zvuk toho brnění byl teda hodně nahlas. Za tu jednu fazolku mi snad ani nestál. To asi do nich kouzlit nebudu. To chci, na to jsem si, no dobře, já vím, na to jsem si taky vzpomněl, když jsem tuhle tu hru hrál naposledy, tak tady v některém z těchto, jakože úkolů, jako co se vztahují k těm kouzlům, která se učíte, je souboj s protivou a pamatuju si, že on je naprosto šíleně nahlas oproti celé hře. Nevím teda proč, nebo jestli je to jenom třeba ve verzi, kterou mám já, ale opravdu to vím, že když jsem hrál to třeba v 11 večer a úplně šíleně jsem se lekl. Tak. Jo, takhle, děkuji ti za info, ale nebudu to poslouchat celé, pochopil jsem, mně by to snad potom došlo. Tyhle ty pokyny opravdu asi přeskakovat budu, to bez toho asi přežijeme, přece jenom je to míněné ještě pořád stále jako hra pro děti. Nebo respektive všechny díly jsou celkem takto založené. Snad až třeba na poslední dva, tam nedoskočím asi, že? Já doskočím. Není tu dole nic asi, ne. Nevím, nebo nevypadá to. Vezmeme si fazole. A máme tady save point, což se hodí. Tak teď jsme se teda dozvěděli, že pokud budeme v tomhletom bordílku stát delší dobu, takže nám to bude ubližovat víc a víc. Aha, pozor, ale jak vidím, tak i ty výpary očividně fungují, tak pozor na to. A pozor i na tady tyhle ty krabí potvory. Teď teda přesně nevím, na kterou stranu bych měl jít, jestli jdu sem, nebo na druhou stranu to není průchozí, aha. Takže jdu dobře. Musím víc využívat myšku, nemůžu se otáčet jenom pomocí šipek, je to strašně pomalé. Tak. Auweis, to ale bolelo. Mám já tenhle tvar? Ani nevím. Tak, od tohohle bychom měli mít pokoj. No, já jsem to říkal, protiva. Ahoj. Tak to mám radost, že se ti líbí. Já jsem vás varoval.
Já nevím, koho to napadlo, ale ten protivá je prostě šíleně nahlas. Šíleně nahlas. Jako, chápu ten efekt, ale pokud jste viděli epizodu od pořadu Indian, hororové scény nebo něco takového v dětských hrách, tak tohle byla podle mě jedna z nich, protože já jsem se tak šíleně lekl poprvé. Fakt jakože, nebo po té dlouhé době, co jsem tu hru zase hrál, já jsem se normálně fakt šíleně lekl. Já jsem tu hru asi za 15 minut potom vypnul, prostě měl jsem z toho špatný pocit. No tak to jsem si asi očividně velmi pomohl. No. Zakouzlíme tady na čarodejnicu, ta nám dá jednu fazoli, nebo dvě. Dáš víc? Dá. A už nedá víc. Jajda. Tak šup, máme Lumos. Můžeme se dostat někam přes stěnu, ano. Výtečně. Tohle funguje trošku jinak než v jedničce, pokud si pamatujete, buď z mého let's play, nebo z vlastního hraní. Fuj, to byl hnusný zvuk. Tak tam to většinou dělalo plošinky takové, přes které jste mohli přecházet někam. Co je toto? Jo, to je ta kůra. Tak. Teď jsme si to vyřešili, ten hlavní problém. Tady už se čarovat opět nedá, takže už zpátky se nevrátíme. Fazelky se asi budu snažit nějakým způsobem sbírat, protože ty se samozřejmě můžou vždycky hodit. Pokud budeme chtít kupovat buď nějaké ty materiály, anebo přímo lektvary. No, vlastně to se asi nedá. Nebo hlavně kartičky budeme kupovat potom na konci hry, tak to určitě budeme chtít, aby nám zbylo hodně fazelek. A máme kartičku, hezky, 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 tak z toho mám vždycky radost. A našli jsme Gretu Ketchlovou, současnou, jo, víš, já tak nemám rád tady to slovo současnost tam, že já vždycky už to začnu číst, ale je to jako 1960 až současnost. Autorka Jak si očarovat domácí sýr, tak to je zasloužilá činnost, chápu, proč má kartičku. Tak jdeme dál teda. Ježíš Maria, tebe jsem se skoro až lekl. Auweis. Vás tu ale je. Jak poskočí ten Harry na tom. V takové malé lahvičce je víc fazolek než v soše, to snad ne. Hvězdička. Truhlička. A kartička, tak to se nám to hezky zarýmovalo. A ukáž jaká. Flavius Belby, tak to je nějaký... to je nějaký předek toho, Markuse Belbyho určitě, a toho jeho strýce, co jsou v Harryho ročníku, nebo ten Markus Belby je v Harryho ročníku a jeho strýc potom vytvoří vlkodlačí lektvar. A předpokládám, že smrtosklad je opět špatný překlad do hry, ale podle mě to bude určitě smrtonož. Jako jediný přežil útok smrtonoše, asi, předpokládám, ale já jsem spíš myslel, že smrtonoš je takový, že se jako objeví a pak umřete třeba pár dní potom, tak nevím, nebudu kecat. Vezmu si teda tohle a žabí kůka vlastně nepotřebuju. Tady jsou teda ale vytříbené zvuky. Sem mám doťukat tuhle tu potvoru, jo, říkáte, tak dobře. Já si s tím tu práci velice rád dám, pokud za to bude nějaká odpovídající odměna. No bude za to truhlička, doufám, že v ní kartička. Krásně, stříbrná. Tak to je paráda, stříbrná karta, aha. Fulbert Bojácný, 1014 až 1097, proslulý tím, že byl tak bojácný, že nikdy neopustil svůj dům. Zemřel, když na něj zpětným účinkem obraného zaklinadla spadla střecha. Tak to je zajímavý borec teda. Tak tohle je jednoznačně zajímavá postava na takovouhle sběratelskou kartičku. To chápu, že ho tam dali. Takže tebe mám teď dostat tady, jo? A počkej, to si budu muset teďka doházet tam toho na... Neříkejte mi, že si budu muset házet zpátky toho na... A to se mi fakt nechce, jako, ale... To se mi teda ale fest nechce si teďka zpátky
tlačit toho šneka. Nevím, jak se to jmenuje. Tohle nejsou, jsou tohle třaskaví skorejší? Ne, o dobré, tak on přišel sám, tak to je dobré. Já už jsem se bál. Počkej, a teďka ho mám jako, jo, musím zase to obejít, ježiši, já jsem si to fakt ulehčil. Ty vole, jak ho tam teďka mám dostat? Počkej, co? Hej, hej, hej. Však to mi spadne taky dolů za ním. Nebo ne? No tak budu muset dávat jau. To budu muset dávat hodně bacha. No a je dole, a co teď jako? A co teď mám jako dělat? No to se můžu zabít asi, předpokládám. Tak toto je teda super. No tak s touhle částí bylo teda daleko víc starostí, než bych čekal. No možná to šlo nějak vyřešit, ale já jsem asi hloupý. No to, tak tom byla teda nadílka. Tak, lumosneme si. A kde se nám co otevřelo? Ještě zpátky tady něco, že by? Ne, tak zpátky to není. Takže to musí být někde tady vepředu. Tady nějaká stěna. Jo, kornvalští rarachové, to znám od pana mistra Lockharta. Tady máme něco ukryté ještě. Jo, takhle. Ježiš, fuj, to je hnusný zvuk tohle. Co to je za zvuk, sakra? Ten je fakt nepříjemný, ten se mi fakt vůbec nelíbí, jako. Hvězdička je ale všem parádní. Máme 5 z 10, tak to už budou nějaké ty body. Jojda. Vy jste tady, hoši. Děkuju za návštěvu, ale s váma se bavit teda nebudu. Kartička, že by v tomhle malém? To se asi nestává. Tak, můžu to tady opustit. Další hvězdička. Tak to se mi líbí, tohle bylo takové svižné. Jo, počkej, tak tohle ale nemám rád, takové skákací části. Já jsem na to strašně nešikovný. Počkej. Jo, takhle to musím dokonce. A tam není na druhé straně žádné překvápko? Není. Já vždycky zkouším čarovat i na stěny, ale ono tam asi většinou nic není. Většinou to bývá za takovýma těma typickýma obrazama, nebo... Ale někdy to jsou ty výklenky. Tak. A co tady? Počkej, já nechci na katapult. Dej fazole. Ty dej taky fazole. A teď kudy? No musíme si to asi tady nějak... Překlopit tu houpačku. Jdeme nahoru. Aha. Tentokrát vy tady budete otravovat, jo? Tak. To mám radost, teda opravdu. Z vás, hoši. Zales. Kartička další. Tohle se dá asi sebrat, ne? Ne, to tak vypadalo jak taková ta... Nazdar tlustý mnichu. Můžu tady skočit dolů? Můžu, nezabije mě to dobrý. Tak, hvězdiček máme dokonce 8, nevím jestli, mám pocit, že na začátku jsem možná jednu vynechal, ale jinak jako docela dobrý. Teď nevím jestli tebe budu na něco potřebovat. Možná jsem,
Tak tady se dá výjimečně vyskočit, nevím teda ale kvůli čemu. Kvůli čemu to tady je? Ježiši, fuj, jsem se tě lekl, ty. Pakuj, potvoro. Jo, tady už je konec? Tak počkej, tam ale něco musí být, jak by tam to Lumos nebylo. Proč by tady bylo Lumos, když... No, teď to říkám, že tady něco musí být. Hvězdička tu je. Body navíc. A ještě navíc fazole, no tak to je... To je krása. Tak 9 z 10, pokud jsem se dobře díval. Mr. Potter, you've completed my skill. Naučil jsem se výborný smeták. bodů, 9 z 10 hvězdiček, to je fakt dobré. To jako povedlo se tahle challenge teda. Tak to se ještě vydám asi. Ještě tohle jo. Chtěl jsem tady ukončit tuhle tu část, ale myslím si, že fazolky si ještě rádi nazbíráme. Před koncem tohoto videa. To, myslím si, že to bude takové hezčí, když to bude příští video začínat jinak než tohle, že bychom šli právě do této challenge, kterou už jste viděli. Takže do té se ještě pustím. Do té se ještě pustím. A jaký máme náskok záleží, co? Let's see which house is ahead this week. Jako vždy, tak jak to má být. It appears that Gryffindor is in the lead. Harry, it looks like you get to visit the bonus bean room. A to je taky docela jako nadržování, že tam můžu vždycky jenom já sbírat fazole, že tam nemůže jít nikdo jiný z Nebelvíra. Pojď, ježišmarja, proč jdu sem, když tady nic není? Ještě jednu, ještě pár, ještě stihnu něco. Hezky. Harry, I want to investigate the scene of the crime. Filch usually guards the hallway where his cat was petrified, but he's away, so now is our chance. Do you really think there's a chamber of secrets? I believe Flitwick's story, even if he doesn't. And Dumbledore himself couldn't cure Mrs. Norris. I think that whatever attacked her might not be human. Here we are at the scene of the crime. It can't hurt to look around, since we're already here, and Filch isn't. Remember all the water that was on the floor? Where had it come from? From in there. Let's have a look. I can't go in there. That's a girl's bathroom. Oh, Ron, there won't be anyone in here. This is Moaning Myrtle's place. She haunts one of the toilets. It's been out of order all year, because she keeps having tantrums and flooding the place. I wish people would stop talking about me behind my back. Who can the heir of Slytherin be, though? Who'd want to frighten all the non-magical folk out of Hogwarts? Draco Malfoy. You heard him call Hermione a mudblood. But how do we prove it's him? We'd need to sneak into the Slytherin common room and ask Malfoy a few questions without him realizing it's us. But that's impossible. All we need would be some polyjuice potion. It transforms you into somebody else. We could change Harry into a Slytherin. No one would realize it was really Harry. Two of the potion ingredients are a bit tricky, I'm afraid. Powdered bicorn horn and shredded boomslang skin. Harry, I'll need you to get me some. Any idea where I can find some? There's some bicorn horn in Snape's storage room. I'm not sure about the shredded boomslang skin. I'll need to check at the library. Lovely. Molting boomslangs and corridors full of goo. This should be enjoyable. No, ale my určitě budeme přísady do Lektvaru hledat až v příštím díle, takže já doufám, že se vám dnešní díl Harryho Pottera po těch dlouhých 3 měsících líbil. Pokud ano, tak budu velice rád, když u tohohle videa dáte palec nahoru a dáte odběr na tento kanál, protože v plánu, teda v hodně širokém plánu, je dokončit všechny díly Harryho Pottera v herní podobě. Zatím se s vámi loučím, podívejte se na jiná videa, jako je Potterova hodinka, Magická sedmička a hlavně doufám, že se uvidíme u dalšího dílu Let's Playe.